Ahoj, vítám vás u dnešních Perliček týdne, kde si zhodnotíme tu šílenost, která se minulý týden odehrála na kryptoměnách. Těm se totiž minulý týden opravdu obzvlášť nedařilo a máme za sebou jeden z těch historicky úplně největších propadů za celou dobu fungování kryptoměn. Toho jste si počítám, ale všimli úplně všichni, kdo máte alespoň něco v kryptu. Takže spíše se na to pojďme kouknout trošku dopodrobna a na nějaké další novinky, které ten týden provázely. No jak to tedy přesně vypadalo? Jako první se podíváme na vývoj trhu obecně, kdy začnu kapitalizací všech kryptoměn sledovaných CoinMarketCapem. Její graf na první pohled nemusí vypadat úplně zas až tak strašidelně, ale to je opravdu čistě jenom právě tím jeho zobrazením, protože se za minulý týden z trhu odlilo neskutečných více než 700 miliard dolarů, což bych se nebál vůbec označit za ten úplně v konkrétních číslech, úplně největší týdenní propad, se kterým jsme se tady na trhu kryptoměn za celou dobu jejich fungování setkali. Týden potom již začal celkem negativně, kdy se právě kapitalizace trhu mírně snižovala, což si myslím, že mohlo být ovlivněno zejména celkové bearish náladou a taky právě třeba tweety Elona Muska či výprodej meme tokenů Vitalikem. O tom jsem když tak z fundamentální stránky hovořil už ve videu z týdnu minulého, kde jsme s Honzou analyzovali právě potenciální scénáře po propadu z toho minulého týdne, tedy z toho ještě předminulého. Největší pád každopádně, jak vidíte tady na grafu kapitalizace, tak přišel ve středu, kdy se za přibližně 3 hodiny snížila kapitalizace o opravdu neskutečných 500 miliard dolarů, kdy nalezla týdenní maxima na přibližně 1 bilionu 300 až 350 miliardách dolarech. Od tohoto obrovského dumpu se kapitalizace zase poměrně rychle vytáhla k nějakým hodnotám okolo až 1 bilionu 850 miliard, ale ani tam se určitě neudržela. Poslední dny tak víceméně pokračuje klesající nálada na trhu, jak taky vidíte na grafu, i když teda už rozhodně ne tak rapidně. Týden od minulých perliček, které kapitalizace zakončila na přibližně 1 bilionu 570 miliardách dolarech, což je o více než 30% níže, než kde týden začala, konkrétně nějakých 31,5% propad. Tenhle týden pak dokonce ani nemůžu říct to, že by se nějakým způsobem dařilo altcoinům, kdy na těch byl ten procentuální propad ještě značnější, což mě osobně na rozdíl od právě propadu toho Bitcoinu a těch největších kryptoměn zas asi až tolik nepřekvapuje. Myslím si totiž, že bublina na shitcoinech byla opravdu tak jasná, že už bylo jenom otázkou času, než praskne. Nečekal jsem ale, že k tomu bude muset spadnout úplně celý trh. No každopádně kapitalizace altcoinu, tak na ní byl ten průběh týdne velice podobný, kdy se tedy ukázalo, že Bitcoin jasně stále ještě vládne tomu, jakým směrem se bude trh ubírat, minimálně při takto prudkých pohybech. V číslech pak vidíme snížení kapitalizace o přibližně 0,5 bilionu dolarů, nebo v procentech o téměř 38%, což jsou zase opravdu vysoká čísla. Jelikož pak tedy altcoiny spadly v průměru ještě víc než Bitcoin, tak jak se můžeme kouknout tady na dominanci Bitcoinu právě, tak ta také samozřejmě klesala. A to po poměrně dlouhé době. Z necelých 39%, nebo ta tedy stoupala po dlouhé době, omlouvám se. Z necelých 39% za poslední týden tedy se zvýšila na nějakých 42%, což je růst o 3% body. A jedná se opravdu o jeden z největších růstů, co jsme mohli vidět za posledních určitě několik měsíců. Rozhodně to ale neznamená, že by se tedy jednalo o týden pro Bitcoin nějakým způsobem úspěšný či pozitivní. Různých FUD zpráv totiž spíše stále ještě přibývá a opravdu bych se nedivil, kdyby v poslední době byl trh dost značně manipulován. Nepřijde mi zkrátka jako náhoda, že by těch negativních zpráv bylo přesně tolik, kolik jich je teďka, a to navíc v dobu, kdy se trhu začíná nedařit a je vidět, že cena klesnout rozhodně může. Právě ty zprávy společně s velkými vyprodeji třeba lidí i kvůli daním v USA nebo s tím, kolik lidí vstupovalo do longových pákových pozic v průběhu propadu, tak způsobily, že cena Bitcoinu z přibližně 48 tisíc dolarů na začátku týdne, tak v průběhu týdne klesla až k minimum okolo 30 200 dolarů, tedy o nějakých 18 tisíc dolarů zase opravdu hodně. Na tato minima se dostala ve středu okolo 3 hodiny odpolední a i v případě Bitcoinu od té doby vidíme nějaké mátoření, kdy tato nákupka již byla dostatečně zajímavá pro spoustu spekulantů. Proto od té doby taky cena tedy trošku vzrostla a v současnosti vidíme na přibližně 38 040 dolarech.
Z nejzajímavějších kryptoměn minulého týdne, co se na to tak koukám, tak bych takto zpětně doporučoval v minulém týdnu držet zejména kryptoměny jako Paxos Standard, Tether, TrueUSD nebo třeba USD Coin. Zkrátka totiž všechny kryptoměny ze stovky nejkapitalizovanějších, jejichž kurz není vázaný na dolar, tak celkem značně ztratily na hodnotě, jak můžete vidět v této tabulce od CoinMarketCapu. Nejvíce se tedy dařilo asi projektům Celsius, Hedera Hashgraph a Solaně, ale ani jeden z těchto projektů rozhodně nepřinesl na týdenní škále svým hodlerům zisky. Dokonce pak ze stovky kryptoměn i se stablecoiny bylo jenom 14 kryptoměn, jejich cena neklesla o více než 20%, což tedy značí opravdu rapidní propad. Na druhou stranu, když se koukneme zase na kryptoměny, které ztratily, tak vidíme, že největší ztráty přinesly kryptoměny OKB, Shiba Inu a EOS. Ale jak vidíte právě v této tabulce, tak ten rozdíl mezi propady těch kryptoměn nebyl zas až tak markantní. Hned 13 kryptoměn ze stovky nejkapitalizovanějších totiž ztratilo za pouhý týden více než polovinu, tedy 50% své dolarové ceny, což je opravdu šílený výplach. S tím už bych se tedy přesunul k obsahu, který jsme pro vás připravili na magazínu Crypto Kingdom, a potom tedy k nějakému dalšímu výběru ještě novinek, co jsem si pro vás připravil já pro účel perliček. Na magazínu CK jako první od posledních perliček tak vyšel článek o 5 zajímavých kryptoměnách, kterým se vlastně dařilo i přes tweety Elona Muska a přes začínající fut na trhu a stále tedy v minulém týdnu přinesl nějaké zisky. Další dva články jsou potom dle mého určitě obrovsky zajímavé pro současnou situaci, protože první z nich právě popisuje výzkum Galaxy Digital o spotřebě energie Bitcoinu a srovnává právě tu spotřebu se zlatem a s bankovním sektorem. To je v současnosti opravdu hodně řešeno a tak určitě doporučuji mrknout. Já bych potom v příštím týdnu chtěl této problematice věnovat dokonce celé video, a takže vás rovnou zvu ke jeho sledování v úterý, kdy vyjde normálně okolo 7 hodiny večer. Druhý z těchto článků zase představuje analýzu potenciálních scénářů pro cenu Bitcoinu a její vývoj na léto, takže taky rozhodně určitě velice cenný obsah pro porovnání třeba s vlastními analýzami nebo pro získání nějakého základního přehledu, co si myslí ostatní tradeři. V úterý jsem potom vydával klasické video zase já, tentokrát na celkem nový pojem ve světě kryptoměn, tedy IDO či Initial Dex Offering. A co tedy znamená tato dle mého možná i revoluce ve způsobu získávání, nakupování nových kryptoměn, tak se dozvíte v tomto videu. Následuje článek z oblasti těžby, kdy popisuje problémy se škálovatelností Bitcoinu a taky ty v současnosti nejvíc řešená, nejvíc diskutovaná právě řešení tohoto problému škálovatelnosti. Když se dostaneme k posledním dvěma článkům, tak v předposledním článku se dozvíte o té asi nejdůležitější zprávě z minulého týdne, a to i přesto, že fakticky zas tak obrovská vlastně ani není. Jedná se totiž o další zákazy kryptoměn v Číně, kdy primárně jde o to, že čínské vládní orgány vlastně ve výsledku potvrzují svůj negativní postoj ke kryptoměnám, který byl již dlouhou dobu dobře známý. Celkově ale určitě doporučuji tyhle novinky sledovat, protože i když se často jedná o info alespoň lehce zavádějící nebo o clickbaitové nadpisy a podobné věci, tak trh na tyto novinky z Číny jednoduše opravdu razantně reaguje. Poslední článek potom popisuje novinku asi ani ne o tolik méně důležitou, protože se jedná o obrovské narušení toho, co od kryptoměn lidé očekávají. Jde tedy o to, že by museli obyvatelé USA, Ameriky, Spojených států povinně hlásit jakékoliv převody kryptoměn nad 10 000 dolarů. To na druhou stranu asi v kontextu s veškerou politikou proti praní špinavých peněz a podobným věcem není zas tak překvapivé, ale krása kryptoměny tady v tom například, že tenhle zákaz vlastně spousta lidí ani nemusí nutně dodržovat, pokud ví jak na to. Čistě třeba využitím právě k tomu uspůsobených kryptoměn. K tomu bych ale určitě v současnosti dával pozor, že v budoucích týdnech či měsících by dle mého naprosto reálně mohly přijít další regulace a delistingy privacy coinů. A vůbec bych se tomu osobně právě nedivil. S tím se tedy dostávám k nějakým dalším novinkám, co jsem ještě pro vás připravil, kdy jako první bych u všeho toho vládního fudu chtěl vyzdvihnout postoj australského ministra financí, který uvedl, že australská vláda nebude kryptoměnám určitě stát v cestě.
I když potom situace okolo krypta může v posledních dnech vypadat jakkoliv nepříznivě, tak stále do tohoto světa vstupuje víc a víc institucí, kdy se třeba několik známých osobností vyjádřilo k tomu, že podle nich krypto jako aktivum pro obchodování, ale stejně tak jako technologie, tak prostě nikam nezmizí. Mimo to například bankovní gigant Wells Fargo oznámil, že v létě pro svou vybranou klientelu spustí novou strategii, která jim umožní spekulovat na ceně kryptoměn přímo s využitím této banky investiční. Stejně tak i negativní reklama je zkrátka taky reklama a takovouhle negativní reklamou tak rozhodně poslední pád na kryptoměnách, nebo minimálně ten lehčí propad z předminulého týdne, tak určitě byl, což přilákalo další a další lidi, kteří se chtěli o kryptoměnách více dozvědět. A taky těch článků jednoduše vycházela opravdová spousta i na těch tradičních denících. Minulý týden totiž podle dat z Google Trends, tak dosáhl počet vyhledávání kryptoměn jako tématu na Google Maxim. A mimo to jsme taky mohli vidět, jak si můžete přečíst třeba v tomhle článku, co vám otvírám na videu, že byl velký zájem o Ethereum, kdy jeho vyhledávání také dosáhlo maxim. Z novinek ze světa jednotlivých kryptoměn, tak bych určitě chtěl upozornit hlavně na Taproot na Bitcoinu, pro který v současnosti signalizuje podporu opravdu naprostá většina těžařů. No a jelikož je Bitcoin v současnosti rozhodně značně důležitým pro celý trh, kdy určitě z velké části ovládá to, kam s jakým směrem se bude trh dál vyvíjet, tak určitě doporučuji tuhle novinku celkově sledovat a koukat na to, jakým způsobem se vyvíjí konkrétně právě ten Bitcoin. Já jsem k tomu mimochodem již před pár týdny vydával video, kde se dozvíte, co tady ten Taproot je a proč je tento upgrade, který je opravdu nebývalý na Bitcoinu, na kterém ty vylepšení trvají většinou velkou hodně dlouhou dobu, tak proč je právě Taproot tak důležitý. Video bych chtěl zase zakončit, jako se u těch perleček občas snažím, nějakou pozitivní zprávou či predikcí, kde ale rovnou upozorňuje, že riziko na trhu stále je i při těchto cenách. A určitě to neznamená, že už nemůžeme klesat níže, i když samozřejmě doufám, že to tak nebude. No a jelikož si trh dělá dost, co chce, tak bych klidně řekl, že to riziko teďka je vyšší ještě než na těch vyšších částkách, ne zas tak daleko od all time highs. Stále je určitě hezké na taky vlastně slyšet tyto predikce a dostat do sebe nějaké takzvané hopium, že třeba osobnosti jako Katie Wood z ARK Investments, tedy z velice známé investiční společnosti, tak očekávají, že cena Bitcoinu ještě opravdu rapidně poroste. Katie dokonce konkrétně navíc předpokládá, že i přes poslední pád, po kterém teprve svou predikci vydala, tak si myslí, že Bitcoin dosáhne na své ceně hranice 500 tisíc dolarů. S tím bych se tedy pro dnešek rozloučil, děkuji vám za pozornost a držím nám všem palce, ať se trh opravdu zase otočí. A třeba vyjde i takováhle opravdu astronomická predikce od té Katie z ARK Investments. Já přeji příjemný zbytek víkendu a budu se těšit u úterního videa.